Co pak to tady máme? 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 Za dáreček. Tak počkáme ještě, až tam nalezete. Tak. Něco nám tady přišlo do rádia. Od Josefa Nováka z Opavy. Z Opavy. A z Opavy jede balíček do Prahy, kdo pak ho odbalí, to se dozvíme. Takže, chtěl bych moc poděkovat. Tuším asi, co tam je, ale říkal jsem si, že byste možná u toho chtěli být taky. Tak jo. Tady to neodbalí, tak kam to... Kde to má začátek, přátelé? Asi... No, tady taky ne. Tady asi, že by tady někde... Michale, neřízni se. Michale, neřízni. Kde to má začátek? Kde to má konec? To je zajímavý, to jsem takovouhle krabici jsem teda v životě neviděl. Co to je? Ale já nevidím začátek. Já nevidím nikde ani konec. Dobře, tak zkusíme to udělat takhle, jo? Tak. Jo, už to je vidět, jo? Dobře, tak ještě odděláme tuto část. A ještě tuto část. Tak. Takže děkuji. Děkuji Pepovi Novákovi. Tak. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Ale. Co pak to tady máme? Co pak to tady máme? Co pak to tady máme? Tak Michale, co pak to tady máme, to vypadá moc hezky. Michale, hlavně to nezníč. Co pak to tady máme, to se bude těžce odbalovat. A tady nějaká samolepka a pozor, odbalujeme. Aha, a teď kudy dál, Michale? Taky jste v napětí, jo? A tenhle živák měl potom 19 minut. Tak, prosím tě, Michale, jak to urychlit? Tak zkusíme to urychlit třeba takhle. Pozor, vypadá to, že už jsem u konce. Ano, píšete tipy, co tam bude. A je po prstoch. Ano, děkuji. Pozor, vypadá to, že už to mám. Vypadá to, že už to mám, přátelé. Pozor, chvíle napětí. Zdravím všechny příznivce překvapení. Se s tím jako s první láskou. No tak ale, Šárko, taková slova. Taková ostrá slova od takové sympatické ženy. Tak už to bude. Tak kdo pak tuší, co pak tam bude? Co pak tam bude? Hele, ono totiž, jakmile to chcete odbalit rychle, tak to samozřejmě klasicky nikdy nejde, že jo? Vždycky to pak jde pomalu. Tady to zkusíme trošku povolit. A, samolepky, Blanka. Blanka asi tuší. Blanka tuší. Já tomu tady trošičku takhle pomůžu, jo? Tak, teď už by to mělo být... OK, ne, nebude to ještě OK, ještě. Tak. Kterou stranu oddělat, bílou a nebo hnědou? Tak zkusíme tuto. 3, 2, 1. Vaříš dobře.
jako Michael. Oh my god. Tomáš, Robertka, ne Petře. Ale no tak Petře, prosím tě. Takže přátelé, samolepky, děkuji Pepovi z Opavy. Samolepky jsou hotové. No a já si myslím, že samolepku bychom měli i hned okamžitě jaksi nalepit, že jo? Říkám to správně. Takže prosím vás, tohle je kuchyňka Rádia Kiss, jo? Tohle je kuchyňka Rádia Kiss. Tady máme kávovár, jo? Ale pozor. Tak, co třeba tady? Tady by to mohlo být dobrý, ne? Jo, co třeba tady? A nebo to dáme takhle. A nebo takhle. Ahoj, prosím mě, můžu se tě zeptat, bude ta samolepka lepší tady, anebo tady takhle jako ze zhora? Co myslíš? Vepředu, jo? Dobře, tak jo, to jsi moc hodná. Takže to trošičku ještě jako vyleštíme. Ano, musíme to vylepšit. Myslím, že mě z rádia vyhodí zítra, až to někdo zjistí. Tak. A teďka ale jak se... Jo, takhle, samolepka je vždycky... Ale počkej, já tam dám lepší, protože tahle je nějaká vroubkovaná. Ježíš, to je bordel, kdo to bude uklízet. Počkej, já vyberu nějakou jakože z prostředka, protože tahle tam má ty vroubky. Tak tady vezmeme takovouhle. Je, ale těch je teda Pepo z Opavy. Moc krát děkuju. Tak, počkejte. Tak a teďka tohle už jsme vyleštili. Tak. Tak a pozor. Teďka ještě oddělat. Dobře, tak nic. Ale chlape, ty jsi mi tam nedal takové ty... Ty jsi mi tam nedal takové to, jak se ohne ta samolepka a ono se to... Jo, že by, přátelé, za jak dlouho myslíte, že to zvládnu? Ono je těžký takhle jako natáčet, ale jo, vypadá to, že už to bude. Už to bude, přátelé. Už? Jo, Michale, pojď, Michale, už to bude, jo. Tak, levou rukou jsem ještě samolepku nikdy neoddělával. Řeknu vám, že dělat to levou rukou je opravdu velmi těžké. Ale já si ten stojan tady raději dám. Tak. Tak. A teď. Jo, tady to bude hezký, takže to dáme asi třeba... No, rozhodně. Takhle, že jo, je to vodorovně. Já myslím, že vodorovně to je. Tak, aby tam nebyly bublinky. Přátelé, tohle je největší, jak to říkají ti mladí, cringe. Tohle je absolutní cringe. Tohle je konečná. Tak. Jo, já myslím jako, to je dobrý, ne? Hele, to je dobrá mikrovlnka, jo? Jako, zaostříme, OK. To chci. Pavlíku, kdo by chtěl takovouhle samolepku, tak my ji teďka budeme dávat v balíčku Rádia Kiss, takže kdyby někdo z vás chtěl, samozřejmě ta mikrovlnka k tomu jako už zdarma není, jo, ale myslím si, že to vypadá jako fakt hezky. Zdravíme Daniela, ahoj, a celé prostřeno na Primě. Takže samolepka vypadá hezky, pecka a já ji teďka budu dávat tady na vlnách Rádia Kiss ke každému balíčku, takže pokud byste ji chtěli získat, tak v dopoledním Kissu 9 až 10 k našemu balíčku, kde jsou i samolepky Rádia Kiss, tak tam budeme dávat dvě tyhle ty samolepky, protože samozřejmě v každé domácnosti jsou dvě mikrovlnky. Vaříš dobře, jako Michael. Tak ještě jednou Pepovi z Opavy velké díky. Opři telefon o konvici, jasně. Beru celý pakl. Tak jo, díky, že jste koukali a díky moc. Tohle je strašný, přátelé. Tohle je strašný. I když to taky není špatný, dívej, ten, jak on to krásně ořízl. Pecka. Tak jo.
Krásný den vám přeje Michael. Když neumíš vařit, stačí to ohřát v mikrovlnce.